Ty vole. Ty vole, já si dneska šel na procházku a dneska je takový počasí úplně na stračku do prdeli. To slyším. Ty vole. Ještě si vyhulím nějaký cígo, vole, a potom budu zase muset... Cigaro, jsem. Ano, mám zapáleno. Tak. Možná si dám ještě jedno. Ty taky. No, tak si zapálím mi to druhý. Co to je, kurva? Dobrý den, pane profesore. Jmenuji se profesorka Oštěpaldová. No, to jsem věděl. Jsem z policejní divize. Přišla jsem vás zatknout do vězení, že tady kradete světla. No a já na vás prozradím, že jste byla včera v bordelu. No a co? Tak jsem byla v bordelu, ale vyšetřovala jsem tam smrt Michaela Jacksona. No, ale to nic nemění na tom, že jste tam byla na tyči. Co je to za hajzla, který sem jezdí na motorce? Ale ty čuráku, pokuta, jedeš moc rychle. Myslím, že s vámi souhlasím. To je hapsis. Dobrý den, pane Hapsisi. Dostáváte pokutu za to, že jste jel moc rychle. Ano, sirty si volí. Vy jste unesl jedno malé dítě. Okamžitě ho sem odevzdejte. To jsem jenom znásilnil. Ono je mrtvý. Ty svině! A vy jste ho zabil? Dostáváte pokutu. Vy. Uzdrav ho, Hagride. Hagrid zabil tohoto chlapečka jménem, jak se jmenuje, a už dostávám sklerózu. Kurva. No ty vole. Má rakovinu varlat. To je v prdeli. Takový pocit, že už se neprobere. To je, no co je to? Ty už radši drž webe. Jinak tě strčím tyhle kleci do prdele. Aha. Pardon. Jo. Takovej úchylák, který se vraždí jedno malé mimino. Co to je za dopis? Ty vole, kdo to napsal? Tam jsou hrubé chyby. Jeho fotr. Určitě jeho fotr. Ty vole, bouřka! Vstávej ty kriple! Co je do prdele? Vstávej ty kriple! Okamžitě mazej z té postele ven! Co je furt? Ani jednou si nemůžu přespat. Nemůžeš si přispat, dneska mám narozky. Tak Ale to šupa ty kreteny ze strany. Tak okamžitě vypadni z té postele a dělej! Vypadni byste z ty čuráku jeden. Vítej u nás, tam! Jo, moje hlava. Já nebudu pracovat na hajzlech. No a co? Mě to vůbec nezajímá. Pojď, už tě čeká snídaně na vaření. No, teď už jdu, kurva. Tak, já ti zavřu očička a koukni se na ty dárky. No, a dělej jich moc. A kurva. A DPS4! V prdeli, musím ti říct. A cože je v prdeli, jsem vám sliboval, že ho koupíte, ne?
teď si nám to slibovala, já to vždycky odmítal, chápeš? Ale ne, do prdele. Jdi do prdeli, ty kretény. My tady rošetujeme. Jo, ty vole, ty do prdeli. Takže, dám ti jedno varování. Jestli budeš jíst v autě prase, nepustíme tě týden na záchod. Rozumíš? Jo, jasně. Tak nasedej. Pojďte všichni za mnou. Ty vole, co je to za hada? Vidíš tu žovku? Nevidím. Užij! Užij! On je mrtvý. Ani nevím. Čurák. Jo, dobrý hrady, provrše ty čurákovli. Ty tady spíš celou dobu, kurva. Ne. Hele, já tě vidím, vole. Spal si tu už 2 dny. Drž hobo. Nebo tě sežeru. No, to řekl kdo. Ty nesežereš ani moji mámu. No a co? Že jsi úplný kretén. No. Tak to si v prdeli. Tady z těch sraček si, jo? Ne, jsi těsně vedle. Tak Hele, co ten kripl dělá? nech ho bejt, ty debile. On tam spadl. It's a prank. Je to kripl, nevšímej si ho.